Krásný sobotní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 5. května 2012. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Losovadlo se všemi 35 míčky máme připravené a můžeme začít losovat. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 9. Šest. Tři. Třicet pět. Dvacet sedm. 34 a 24. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A vylosovaným číslem je číslo 3. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 3, 6, 9, 24, 27, 34 a 35. Ze druhého osudí číslo 3. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve třetím pořadí více jak 60 000 korun. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 156 milionů 600 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit. Přeji vám krásný večer.